Po skvělém týmovém výkonu poprvé v této sezóně jdou na stupně vítězů také Češky. Eva Puskarčíková, Lucie Charvátová, Gabriela Soukalová a Veronika Vítková končí v italské Anterselvie na druhém místě. Konečně třetí příčka poprvé v této sezóně. Rusky bronzové v sestavě Šumilová, Zaborjuková, Jurovová a Podšufarová. To jsou tři nejlepší štafety dnešního měření, dnešního klání. Trenéři biatlonistky budou mít před světovým šampionátem v Norsku ještě jeden pokus na vyzkoušení optimálních sestav v zámoří ve Spojených státech amerických. No a pak už přijde vrchol sezóny 11. března, štafetový závod právě v Norsku během mistrovství světa. Při ceremoniálu samozřejmě září úsměvy, tak jak to má být. My vám prozatím děkujeme za pozornost, připomínáme, že dnes se vám z italské Anterselvy ozveme ještě jednou kolem 14. hodiny 30. minuty, protože v tomto malebném údolí se pojede ještě jeden závod tohoto víkendu, a sice štafetový mužů na 4x7,5 km. Samozřejmě s českou účastí. Česká reprezentace bude startovat ve složení Tomáš Krupčík, Michal Schlesinger, Ondřej Moravec a finišovat dnes se bude Michal Krčmář. Takže budeme se těšit kolem půl třetí znovu nashledanou se skvělým biatlonem.